Vítám vás u dnešního videa. Dneska se koukneme na autobus Neoplan Jump Cruiser a informace řekne kamarád, můj kamarád. Dobrý den, jsem Andy Mauro a dneska se společně popovídáme o největším autobusu světa. Jmenuje se Neoplan Jump Cruiser. Byl to klobový dvoupodlažní vícenápravový městský autokar vyráběný v letech 1975 až 1992 společností Neoplan Bus GmbH. Je 18 metrů dlouhý, 2,5 metru široký a 4 metry vysoký. Jako největší autobus na světě s kapacitou 170 cestujících je uveden v Guinnessově knize rekordů. Teď je historie. Jumbo Cruiser byl poprvé vyroben v roce 1975, ale sériově se nikdy nevyráběl. Jeden Jumbo Cruiser s velmi pohodlnými sedačkami pro 80 cestujících byl provozován na trase z Belgie do Španělska. Celkem ujel asi 160 000 km. Kvůli nehodě byl ale vyřazen z provozu. Původně byla za příčinu nehody považována závada na vozidle, později se však ukázalo, že za nehodu mohl řidič. Poté byl autobus dále vyráběn společností Jumbo Cruiser LTD v anglickém Bristolu. To je pro dnešek vše. Doufám, že jste si užili video. Zapomeňte dát like a odběr. A předávám slovo zase Honzovi. To byl rozhovor s Alanem a příští video můžete čekat v sobotu nebo v pondělí. Tak se těším na příští video a čau.